taneční skupina Freedom teď nastupuje na parket aktivně z věkové kategorii. Ve freestylu letos připravila choreografii Silvie Redíková celou kolektivu s Jansem rozletané Rio. Poslední třetí choreografie, kterou dneska ve freestylu uvidíme. No a po které se ještě jednou všechny tři týmy vrátí společně na parket, aby se podívali na známky od poroty. A pak už nás čeká Ivot, tady začne první velký boj dnešního dne, ve kterém vám nabídneme celkem 10 choreografií. Z toho budeme hledat 5 finalistů. Disciplína, které jsou početnější, hledáme sice 5 finalistů, ale na mistrovství Čech z každé disciplíny postupuje 7 nejlepších. Takže 7 těch nejlepších z každé disciplíny se s náma podívá na mistrovství Čech. Doufám, že vás bude co nejvíc. Tak to vypadá další choreografie. Pojďte jim přivítat ještě jednou aplauzem. Pokud je tu dneska někdo z Freedomu, pojďte, ať jste slyšet trošku. Freedom, který připravil choreografii s názvem rozletané Rio. Na parketu jsou, pojďte přivítat taneční skupina Freedom.
rozkolíšené, rozletané Rio, byla název choreografie, která má dneska svoje vystoupení za sebou a která se tím